Zdar lidi, my vás vítáme u dalšího videa. Za kamerou je Franta, protože nemáme kameramana. A přesně tohle, co jste teď viděli, se budeme dneska učit, jo. Takže základní věc, která je samozřejmě úplně nejlepší, je mít toto, že jo. A fakt jako dobré odpružení. Také by vám stačilo. První věc, co musíte, je prostě, že musíte šlapat, takže když to takhle jakoby zvednete, tak to zvednete tím, že takhle šlápnete. Prostě zvednete to tím a musíte fakt dupnout, aby se to zvedlo, protože čím rychlejš pojedete, tím víc se to bude prostě zvedat, jo. A základní věc, co musíte umět, takhle přepadnout. Musíte to fakt trénovat, protože kdybyste to fakt jakože, kdybyste to přetočili, tak jste prostě v prdeli. Hlavní věc je tady držet tuto brzdu aspoň jedním takhle, protože čumte. Já když to budu přetáčet, jo, zaprutím a okamžitě spadnu. Takže to je tak. A teď už stačí prostě jenom to fakt trénovat, držet. A nejlepší je prostě stát takhle a pak si hned sednout. Kurva, se mi to nepovedlo, ale prostě takhle, když už pak uděláte jenom tohle a jedete. A základná ještě je dát si úplně ten nejmenší převod, protože ze začátku vám to fakt bude pomáhat, nebo čumte, jo. Když budete rychle šlapat, ale ujedete aspoň ten kousek a čím dál budete chtět jít, tím větší to. Já teda si dávám, já jezdím na 2, 3. Tak, já jezdím na 2, 3, ne, do prdele. Tak. A teď, když mám velký převod, tak bych měl jet dál, ale nevím, jestli se mi to zrovna povede. Takže tohle bylo extrémní. Doufám, že jsem vás to naučil. Když tak recenzi mi můžete napsat do komentářů a napište, jestli chcete více tutoriálů. Počkej, ještě dáme na mě, jo, ne, dobré, to vyfotím normálně. Jestli se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, zvoneček a zdar.